mi, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal našeho dnešního druhého hosta, kterým je pan Petr Čtvrtníček. Uteč předsudkům. Oni dělají takový štafetový běhy, kde zase. A to je přesně ta myšlenka, utečte předsudkům. Běh se žlutou stužkou nebo za žlutou stužku, yellow ribbon run, jak říkáme my angličtináři, že jo. Tak my jsme hráli třeba na tomhletom běhu ze Vsedě. A to je jak u nás v divadle. Nám taky prostě během představení tam najednou projede 5-6 taxíků, že jo, pokřikují na své muzika, my máme takový blbý dveře. Tam se hraje nějaký Čechov a do toho tam. No nic, ale to je štafetový běh, kdy všichni mají drezy, jako žlutá stužka a tohleto, všichni. Všichni mají sportovní oblečení, všichni mají stejný drezy, ať je to odsouzený. A běhají tam i soudci, běhají tam sportovci a příslušníci. Letos bylo asi 600 lidí, nikdo o tom neví. Tak teď už to víte, aspoň vy tady taky. Ale tam nějaká paní, já jsem si tam montoval bubny zrovna, než jsem začal hrát, a nějaká paní, ne, že bych byl tak slavný, ale občas někdo přijde, říká, mohl by se s váma vyfotit, že? Tak přišla paní, jo, je... Jsi první, kdo tomu nevěří. Ne, přišla nějaká ženská, taková drobná, trošičku jako, trošku přehnala líčení, a jsem říkal, a je, tak to je jasný. To je. A ona říká, nemůžeme se s vámi vyfotit, než poběžíme, já za chviličku, já mám za 10 minut už mám štafetu. A já jsem říkal, když mi řeknete, kde sedíte, tak se klidně vyfotíme, jo, blbeček. A ona říká, v Chomutově. Já jsem říkal, páč vím, já říkám, tam ženská věznice není, paní. A ona říká, já tam sedím na soudě. Já jsem předsedkyně trestního senátu. A já jsem normálně, já jsem si říkal, ty vole, ty vidíš to, a to je přesně, proti čemu bojujeme. Uteč předsudkům, že jo? Já jsem říkal, můžu vám dát pusu? Říkal, no to nevím. Jo, a ta tam běžela prostě a měla v partě tyhle ty... No, tak snažím se, aby ty lidi byli vnímaný trošičku jinak. Pár lidí si myslí, jako, že aha, on má jako zavřenýho, tak proto něco dělá, ale já si myslím, že ty lidi by měli dostat druhou šanci. A oni vylezou z toho kriminálu, mají igelitku a nemají nic. Nikdo jim nedá práci, nikdo jim nedá bydlení. A oni půjdou a co udělají první den? Nemají kde složit hlavu, druhý den. Je to strašný a frustrace po tom, co byli vlastně v tom kriminále. Teď jsou svobodní, no a vrátí se tam za chvíli zpátky, protože musí se nějak najíst, no a to, jako oni si to nevydělají, že? Tak si to musí, nebo nemusí, ale prostě no, nedostane na stromech, no, takže... No taky trošku jako hrozilo, ne? Nebo ne? Někdy? Jo, tak já jsem odsouzený, já jsem soudně trestaný, ale... A několikrát, jste dostali nějakou podmínku dvakrát. S panem Podněšilem? Já jsem dvakrát soudně trestaný, naposledy s Honzou Podněšilem. No. My jsme dostali podmínku za to, že jsme hráli ve spotu na Charitu v Kontu bariéry, tak jsme tam hráli policajty vozíčkáře. Já jsem to sice vymyslel, tu scénku napsal, ale jako za to ještě nemusí být přičižovací okolnost. A já jsem vymyslel, že budeme dělat skrytou kameru, jak policajti zastaví vždycky šoféra nějakého, teď ho tam péru, jo. Vozíčkář a v oberlích, jo. A já jsem byl v oberlích, nalíčený, a ten Honza je vozíčkář regulérní, jo. Jan Podměšil, jo, Honzi, který během revoluce to odnes, když jeli někam s autem dávat ty letáky a všecko, a tu svobodu vlastně jako rozváželi po republice, no tak autonehoda těžká, on zůstal na vozíku. No a s ním vlastně, protože jsme kamarádi, tak já jsem říkal, ale Honzo, to bylo v pořadu Konto bariéry, a já říkám, Honziku, my budeme policajti, budeme zastavovat ty šoféry, budeme mít takový místo, kde je vždycky čapnem, a tam bude nějakých 6 kamer, jako skrytá kamera, a ty vylezeš jako vozíčkář, a on říkal, ty vole, to je skvělý. A já jsem říkal, víš co, to je i taková sociologická studie, jestli ty lidi při tom, jaká je teď tady jakože rovnost šance, ty šoféři uvěřej, že i vozíčkář může být policajt. Že? No, nemůže, já jsem si přečet potom, no, nemůže, že třeba, a to můj advokát u toho soudu potom říkal, pane státní zástupče, vy si myslíte, že normální člověk by tomu uvěřil, protože oni nás soudili za to, že jsme zneužili policejní uniformy. A to je jedno. Říkal, vemte si třeba tady ten test pro přijetí příslušníka a fyzickou odolnost. 50 metrů člunkový běh. Můžete mi říct, zda by zde přítomný, obžalovaný Jan Podměšil obstál na 50 metrů člunkového běhu. Státní zástupce, to nic nemění na tom, že bude prostě se to dlužil a tohle a tak dále a tak dále. No nic, já jsem prostě chtěl, že bychom zkoušeli, testovali ty šoféry, a teď si představte, jedete
jedete v autě, předjede vás policie, že jo, stop, policie a to. No a tak člověk zastaví, říká si, snad jsem nenadechám, snad jsem jako měl jenom 6 vodek večer a tohleto, anebo si říká, propadla technická, kurva vole, zrovna dneska to. No a teďkon se odevřou dveře, z toho takhle se vyndá ten vozejk. No to nějakou chvíli trvá, pak do něj takhle hupne ten ozvíčka, dá si tu čepici, přijede k tomu řidiči a říká, pane řidiči, a všecko bylo na mikrofony a na ty kamery, že on, Honza měl na čepici a já měl tady na knoflík kamer, takový ty špionský to. A on přijede s tím vozejkem k tomu šoférovi, který si říká, ty vole, to je v prdeli, vole. A že to je policajt na vozíčku, to nevnímá, protože má průser. Vždycky je to průser, když vás zastaví policajt, že? No, on přišel, říká, tak pane řidiči, běžná silniční kontrola. A ten policajt říká, jo, já myslím, že mám propadlou upřenku a nějak je to všechno v pořádku. A Honza takhle do toho říká, máte špinavý kola, co to nemáte. A teď Honza začal jebat úplně za všechno možné, je to natočený. Bylo to dokonce to bylo i odvysílané. No, a když už se, já jsem tam měl odposlech a odkuk, já nevím, jestli máte čas, ale on už je půl desátý. A to jsme na začátku. Že? A já jsem tam měl takhle monitor a odposlech, jak oni se tam bavili. A když jsem tak jako ucítil, nebo jsme měli domluvený signál, že ten Honza něco řekne, tak já mu jako vycházím na pomoc. A já jsem vylez, měl jsem dvě francouzský hole a byl jsem takhle, byl jsem namalovaný a fousy a to. A říkal jsem, nějaký problémy s pánem? A druhý policajt v obedlích a já jsem mu řezal do těch gum a říkal, že si to kurva aspoň neumíš. Víš, kolik jsi jel? Kolik jsi jel? A on říká, no, kolik jsem jel? Tady je 40, že jo? Já jsem říkal, kolik je ti let? A to byl děda nějaký. On říkal, 65. Já jsem říkal, ty neznáš paragraf 217 trestního zákona sbírky. Teďkon se jede podle toho, kolik je vám let. Tady můžeš jet 65. A on, já jsem nevěděl. Já jsem říkal, tak se podívej. A jsme jim tykali, že jo? Ještě jsme jim tykali. Ale já jsem si byl jistý zase, že kdybychom toho šoféra nějak nakrkli, že nás nezmlátí jako mrzáky, že jo? A já říkám, tady normálně můžeš jet 65, to je odstupňovaný kvůli tomu, jak teď budou řidičáky na zkoušku, aby ty mladí tady jezdili 30. Ale vy, pardálové, vyježděný prostě borci, můžete jet 65. No nic, tak jeď. A on, takže jako v pořádku, já jsem říkal, ne, hele, tamhle je kamera, tady tohle, my jsme skrytá kamera, tohle. Takže všecko v pohodě. Pak tam nějaký pán, no to je jedno, zkrátka měl srdeční příhodu, ale už s ní přijel. No. No a nás potom obžalovali, protože pro něj přijela sanita a když je někdo na ulici vlastně ošetřovaný a je u toho další, tak se to musí policií vyšetřovat. To je prostě jako to je. No a ten státní zástupce usoudil, že jsme zneužili policejní uniformy, i když jsme tam byli jako herci v práci. Bylo to v pořadu České televize, byli jsme tam zadarmo, všechny polehčující okolnosti. A my jsme dostali u toho obvodního soudu podmínku rok na 2 roky, což je obrovský flastr, jestli jste někdo byl trestaný, já nevím, jestli někdo má za sebou 205 paragraf, tak určitě víte. Rok na 2 roky, to je, když vy nesmíte udělat žádný průser, ale který se netýká tohohle toho. Z jiného segmentu té trestné činnosti, nedbalostní činy nevíme. Takže já, když zapomenu zavřít okno, spadne někomu květináč na hlavu a ten člověk je hospitalizovaný dílek 6 týdnů, tak je to už ublížení na zdraví a okamžitě jdu sedět, když jsem v podmínce. No takže jsme se odvolali teda a ten nadřízený soud nás zprostil v plném rozsahu během asi 15 minut. Já měl připravenou řeč jak Morgan Freeman. Celou noc jsem chodil po kuchyni a říkal jsem, vážená porota, a teď jsem si to říkal, já jsem to naučený, já jsem to uměl líp než texty v divadle. A teď na začátku tohohle toho jednání, že jo, my tam sedíme, Honzik tam přijel, že jo, měl nový gumy, tak aby taky u toho soudu obstál. A jo, tak to musí přezouvat, že jo. A já jsem toho Honzika vždycky trápil, jsme se v té maskerně a kostýmerně převlíkali, tak já jsem říkal, Honzik, ukaž ty boty, zahybej palečkem. Jo. A on se dělal, říkal mě také sválně, říká, kretén. Říkám, zahybej palečkem, jestli ti nejsou malý, že jo, to. No a takhle jsme během 10 minut nebo kolika jsme byli zproštěni v celém rozsahu, ten státní zástupce nadřízený, ten z toho městského soudu,
Ten se nám omluvil za to, že ten rozsudek jednak byl formálně i právnicky jako špatně napsaný, že ten vlastně ani neplatil, protože si tam protiřečili některé ty věci a říkal, že ten podřízený státní zástupce k tomu nepřistupoval profesionálně. Vlastně plivnul na toho člověka, který nás poslal a odsoudil a říkal, že navrhuje zproštění v celém rozsahu. Tak soudkyně říkal, soudce odebere k poradě, to oni musí, že? Tak oni si šli dát cigáro. A já říkám tomu advokátovi, a teď bude co? A on říkal, no teď vás pustí domů a pojedete na tu dovolenou. Já už jsem měl zbalenou, já jsem měl k moři odpoledne. Ať by to dopadlo jakkoliv. A já jsem říkal, ale já mám, pane doktore, projev takový. On říkal, jste se zbláznil. On přijde a zeptá se, jestli k tomu něco, že navrhuje tohleto, jestli k tomu máte něco. A vy řeknete, ne, děkuju, nemám. Já jsem říkal, ale já jsem to celou noc cvičil. On říkal, tak si to nechte dodívat. A říkal, ale to je připravený pro teď. Já jsem byl prostě jak ten Denzel Washington proti té pojišťovně tehdy, jak u toho soudu mluvil. Já to mám dokonale vystavený. A říkal, vy jste debilní. Teď mezi tím oni se vrátili, že jo, povstaňte, rozsudek jménem republiky, jestli k tomu někdo ještě něco nemáme. A on mě do mě takhle kopnul, říkal, ne, děkuju, nemám. Rozsudek jménem republiky, nebo rozsudek, to není rozsudek, že jo, že zproštění v plném rozsahu, tohleto, ping, konec, tečka, že jo. Pak už tam byl jenom z toho blesku a tady z nějakých to, jaké jsou vaše pocity. Já jsem říkal, dobrý, a mně to letí 13.20. Tak akorát. Ne. Takže jo, soudně trestaný jsem, ale je to, myslím si, že mě chtěli dokonce vzít zbroják, protože rád chodím střílet, tak mám průkaz. A ne, že by mě to bůh ví, jak šlo, ale samozřejmě, když je někdo obžalovaný už, nemusí být odsouzený z trestního činu, který se vztahuje vlastně k ozbrojeným složkám a tak dále, když je to napadení veřejný činu, já vám seberou okamžitě, ale když se to toho týká, no tak samozřejmě tu zbraň a veškerý průkazy a tohle to vám zadrží do té doby, než se to teda odsoudí nebo zprostí. No, tak už jsem dostal předvolánku, abych odevzdal jako to, tak jsem tam šel a říkám, neblbně tedy přece jako tohleto. No tak neblbnuli, nechali mi to, že ten soud byl za týden a tam nás prostili, takže jsem si šel potom po dovolený, jsem si šel picnout pěkně. A měl jsem docela dobrý střelecký den. No a to nebylo jediný samá asi, devítka, ne? Jako by takový ten problém, ne? Nebo s nějakou žalobou, nebo jak to chodilo? No, já jsem četl něco v 90. letech. Jo, to je, no to byla taková banalita, to jsem dostal 3 měsíce na 6 za napadení veřejného činitele, já verbální a můj kamarád, který jde, udělal vůbec nic, tak ten měl teda fyzický napadení, ten měl vyšší tu sazbu, ten měl 3 roky, taky nás... A neudělal vůbec nic? Ne, ten udělal nic. Tomu... No jestli ne, něco divadla... tvoříš něco teď? No, tak já mám pár věcí takových jako vymyšlených, ale to nemůžu říct zase, protože pak už by lidi si mysleli, že jim to dlužím. On říkal, vole, v tom Děčíně, že máme myšlet jako jedné formu a nic. Jako to se mu nechce makat, nebo to... Mám pár takových věcí, ale nechce se vymakat. Jo. A teď máme před začátkem zkoušení v divadle na Zábradlí našem krásným s Davidem Jeřabem novou věc a tam já mám 15-minutový monolog na začátku, do pondělí se to musím naučit, on už si přeje na první zkoušce, aby jsme to uměli. To dělá vždycky jenom Tříska a Dustin Hoffman. A tak jsi na první, jako první čtenou? Na první čtený, ta se už u něj se nečte, první čtená. To tam je jenom, kdyby náhodou někdo, Veřinku, ale my jsme už to minulý představení uměli z paměti vlastně na první čtený a přiznám se teda, že jako to docela tomu herci pomůže. No, tak musíš si představit, jako, že to je jak u toho jako, soudu. Když jako umí ten text, ale já jsem se díval, ono to naslouchátko v tom takovém spy shopu, ono to naslouchátko stojí asi 1500, to je polovička toho, co tady dneska jsem si připravil. A má to dosah asi 20 metrů, takže klidně tak. Někdo může být na baru, v divadle, nahazovat. Že jo? A nahazovat mi ten monolog, protože to je strašně složitý text. A já tam mám 15 minut na začátku, pak 2 hodiny nič. A 10 minut na konci, jo. Takže to je... A co je to za hru? Tajný agent se to jmenuje, napsal to Joseph Conrad, nějaký, to je starý z Londýna zase, on se zabývá tím Londýnem, taky jsme pod jeho taktovkou udělali Sherlocka Holmesa. A zrovna to bylo v té době, když dělali v Karlínském divadle toho velkého Sherlocka Holmesa s Vojtou Dykem, tak my jsme si udělali na tom malém jevišti, který je velký, asi zhruba jako tohleto, tak jsme si udělali toho našeho malého Sherlocka Holmesa, ale jako velká psychologická záležitost.
A to se celý odehrává v podstatě v jeho hlavě, jako protože on, ten Sherlock Holmes, zkoušel veškerý možný drogy, který v té době, to je dokázaný, že? I když je to smyšlená postava, tak, tak je to dokázaný. Je to dokázaný. No kokain všechno. A no co pak kokain, liány a všecko a tohleto, to, co mu přišlo pod ruku, taky podle toho to představení vypadá, ale všichni říkali, hele pojď to, já říkal, ne, my zkoušíme toho Holmesa a všichni si mysleli, že já tam se buď tou Dickem v Karlínském divadle, teď mám na to mikrofon, že jo, teď bych zpívat. A my jsme dělali tohle toho malýho. No a ten David teďko, aby zůstal v té Anglii, protože my jsme s ním naskoušeli před 2 lety Macbetha od Shakespearea, ale v angličtině. No. Pro český publikum. Pro český publikum, no. A on to udělal tak fikaně, že on si vzal překlad Hilskýho, profesora Martina Hilskýho, který překládá spolu s dalšíma 2, ještě to je Josek a já nevím, kdo ještě. Překládají ty Shakespeary, ale ten Hilský toho přeložil nejvíc a nejlíp a ty sonety a všecko. Tak ten David si říkal, hele, já bych toho Shakespeara zahrál v angličtině, ale já mu nemůžu do té angličtiny šahat, já to musím napsat sám. Tak si vzal toho Hilskýho a přeložil to z té češtiny zpátky do angličtiny. On ten David umí skvěle anglicky, jako, taky je z rodiny, že jo, Jařabovic, to jsou anglisti všechno, on umí skvěle anglicky. Ale on si dal za úkol, že to přeloží s pomocí 80 cca slov, takovou tou hotelovou angličtinou, kde si objednáte snídani, pak vám přinesou něco jiného, protože jste se špatně vyjádřil, že jo? Pak si tam půjčíte auto a v letadle řeknete, že, jako, že děkuju, ale já už nebudu opravdu, ne. Už mi nenoste ani popelníček a to. Tak za použití těch obecně známých frází, tam je veškerý to drama, prostě ta krev a ty vztahy, to děsný, šílený drama toho Macbetha, tak tam je. A když to viděli anglický jako rodilý mluvčí, tak ty byli úplně nadšený. Jo, oni to znali prostě striktně vlastně v tom Shakespeareovském. Jako to. A najednou, co? Jsou lidi, co? Dobře. Někdo rušil. Volá Karla. Ten Karel, co? Škoda, že se toho nedožil, ten Karel. Ten že on, pan režisér Kachyňa, Karel, ten to úplně miloval besedy. Já vím, já jsem s ním na jedný byl, pač jsem hrál v jeho filmu a to. Škoda, že tady nemůže být s náma. No a takže teďkon toho Macbetha my jsme teda naskoušeli v té angličtině a tam jsem se teda, já nemluvím anglicky, nebo mluvím přesně tak, jak jsem říkal. A tam jsem se musel ten text naučit, protože to se nedá ošidit. Já mám takový různý triky, stran nápovědy a tak dále. A než se to naučím, tak to je vždycky tak 10-15 repríz. Ale tady, když jsem nevěděl souvislosti a nevěděl jsem, jako, tak jsem to fakt musel umět. Jako. A já jsem si ještě pozor, to, co tam bylo v angličtině, přeložil sám, a to nikdy jsem na tom takhle nepracoval, sám jsem si to přeložil do češtiny a tím jsem se ten text naučil vlastně. Já tam nemám těch výstupů tolik, ale dal jsem si s ním teda tu práci, takže jako mě se, ne, že se mi nechce makat, jako občas, jako, občas je to nutný a takže to jsem jako uměl. A ještě tam hraju na banjo, mám titulní písničku. Na banjo? Na banjo. A co ještě hraje? Co? Banjo, jestli hraje? Ten no hraje, Macbeth. Samozřejmě. Jo, ten Macbeth se hraje, to je 2 roky starý, to jo? Se bude hrát ještě. To je senzace. My jsme hráli v Maďarsku to na nějakém festival a přišel anglický ataše kulturní a prosil nás na kolenou, aby jsme teda jako to udrželi, protože to chce dostat do Londýna. Zatím se nestalo nic. To jsou ty silné řeči těch Angličanů. Ale tak s tím Davidem teď budeme dělat další věc a zase tam mám celkem hovno a budu se nervovat na začátku 15 minut sám na jevišti a pak 2 hodiny tam sedím v té šatně a teď nevíš co, že? No a najednou, Petře, pojď za chviličku, už je čas, pojď, připrav se. 5 minut na konci tam zase. Co pak ten závěr, to je dobrý, protože mezi tím se stane takový věcí, ale když odevíráte to představení a je tam nějaký přeřek nebo brep, tak to můžete zapálit divadlo a jít domů. To já vím z vlastní zkušenosti, protože už takhle začínám jedno představení, kde tam mám 10 minut a teď mám jako rozdávat tu energii a být takový jako suverén a tohleto. No a tam, když se to posere, no, tak naštěstí teda to bylo vždycky v takových místech, které se dali přejít. No, nebo já se přeřeknu a řeknu, prosím? Říkal někdo něco? Ne? Můžu teda pokračovat? Tak děkuju. To je jediný východisko vlastně jako z té nouze, který tam nastane. No. Tak to no. Mě teď čeká, proto nemám čas vymýšlet blbosti, já se musím učit ten text. A tajný agent bude kde živadla? Tajný agent, v pondělí začínáme a měl by být někdy koncem listopadu by měla být premiéra. To je brzy. To je za chvilku, to už je teď. No. Petře,
my se uvidíme ještě zítra. To teda. A já jsem chtěl říct jenom jednu věc. Mně se líbí, že přes všechen ten humor a mystifikace a komično a všechny tyhle ty zábavné věci do toho umí schovávat ty důležitý a potřebné věci, které děláš mimo toho. Já jsem select, co z něj vypadne. No i přes to všecko, jako, co děláš, je to humor, ale čekají tam nějaký tři kluci, jako, kterým si nějak jako blížil. Jako, ne, já myslím ty charitativní a ty věci, které děláš, jo, z dobrý vůle pro lepší svět, když to no, řeknu. No, tak já se tím nějak moc nechlubím, jako, já nepotřebuji, aby to někdo si přečet v časopise, že jsem jako poslal DMS. O to lepší. O to líp, no. Taky proto jsme se domluvili, jestli bych jako nepřijal, jsem říkal, přijel, samozřejmě, když pošlete poměrně slušnou částku na konto dětský psychiatry, aha, tak to mi samozřejmě jako to, a říkal, fakt? No tak já přijedu, no. No, však my jsme no. Říkali, ty vole, to nás zrujnuje, ale tak je to bourák, jako. Ne, jako. Ne, já jsem objevil, nebo objevil, moje známá psychiatrička, tak jsme kecali o tomhletom a ona říkala, opařený, hele, to je... A já jsem si říkal, opařený, tam dělal můj kamarád, ten tam dělal ošetřovatele a to už je strašných let. A ona říkala, no to je takový klášter za Táborem a tam se teda fakt jako nemají dobře. A je to dětská psychiatrie, takže tam jako ty děti jsou zavřený a mají ty sociální fobie a mají všecko, ty týraný děti a ty autisti a tak dále, tak ty mají svůj svět, jako ne, že by se měli nějak, jako Bůh ví jak, pochopitelně to ne. Ale jsou tam ty holky krásný ve věku mojí dcery v té době, když jsem jim začal pomáhat, tak tam byly ty holky s těma očima jak dorty a bylo vidět prostě, že jako to je neléčitelný téměř vlastně, ty úzkosti a tohleto. Tak jsem si říkal, že těmhle těm já budu pomáhat, když teda jako ten můj ksicht ještě někoho baví. A tak pomáhám, i když se to nedočtete nikde, no tak dělám, co můžu, no. Děláme jim tam Velikonoce, jezdíme tam číst, tam jezdí spousta herců číst to, ale mě udělá radost, když prostě vezmu výplatu divadelní, že jo, která je teda bídná, jedu do Makra a koupím tam pro každou tu holku Nutellu, jako. A oni jako to v životě nedrželi v ruce, oni jsou třeba z 9 dětí a byli přivázaný k topení. Najednou... No... A čokošky a všecko možný a všichni dostanou to, co v životě neviděli a neuvidějí, nebo to viděli jenom tak, než se to rozdalo mezi těma 20 dětma v rodině a tak dále. No a přiznám se teda, já to dělám tím způsobem, že vždycky, když mám někde nějakou nabídku, tak já si řeknu přemrštěnou částku, stejně jako v tomto případě. A oni řeknou, no dobře, tak nic. Já jsem říkal, ne, já to udělám zadarmo. A když tyhle ty peníze pošlete na tu dětskou psychiatrii, protože tam jako opravdu, jako oni se nemají dobře a jsou na chvostu, jako a to zdravotnictví samo nemá peníze a ještě tyhle ty nejsou vidět. Jo. Třeba postižený jako tělesně při vší úctě k tomu údělu, co oni mají, tak oni nemají ty ruce a nohy, mají vozík a to je strašně vidět. Jako, jo. A hned je tam ta slezička a tohle to tím nechci si z nich dělat legraci nebo to, ale tyhle děti prostě nejsou vidět, oni jsou jenom smutný. No, no tak je smutná, no, tak taky kup na nuka to. Ne, oni tam jsou fakt strašní případy. A tak jsem si říkal, že těmhletěm bych já pomáhal a tak se mi to daří, nějaký nástroje jsem tam věnoval a kytary CZ jim tam dokoupili vlastně, nebo a začala tam fungovat hudebka. Jo. Což víte, jako, samozřejmě jsme tady všichni muzikanti, že? Protože proč jinak bychom se přišli. Jak ta muzika funguje, najednou je člověk je úplně v jiný sféře. Že? Takže tam dojíždí z Plzně nějaký profesor jako, dělat s nima hudebku a tak dále. A majstrštyk se mi poved, to můžu už teď odtajnit. Když jsem měl dělat něco pro Karla Janečka, to zrzavýho, bohatýho, šikovního matematika. A tak jsme se bavili, nějaký spoty pro něj točit, tak jsme se bavili o nějakém honoráři v nějakých řádech a tohleto. A on říkal, no tak si to nechte projít hlavou a potkáme se, já nevím, třeba pozítří a pak si plácnem nebo to. Tak jsem přijel k němu do té kanceláře, do té vilky. A já říkám, pane Karel, tak já už vypiju to číslo. Vy jste matematika, on je to jednoduchý, tam není takových těch, tam není žádný zátočení, žádná rovnice, nic. Mně to vyšlo na rovnej 1 000 000 korun, což by byla věc, kterou bych nedostal nikde, že jo, za tohleto, co jsem, on si myslel třeba 100 000, že mi jako, ale to bude skvělý a tohleto bylo. Mně to vyšlo na rovnej 1 000 000 korun a on říká, aha, pro něj to nejsou žádný peníze.
nebo teda jsou to velký peníze pro každýho, i když je miliardář, pochopitelně, protože oni nejsou blbí, že? A taky některý se dostali tam, kam se dostali. No nic, já to zkrátím. On říká, no tak to jsme si asi nerozuměli, to je mi líto, a teď jsme se bavili vlastně tak jako celkem rozumně. Říkám, nechte mě domluvit, já vám to udělám zadarmo, nebo za korunu, abyste to měl zaúčtovaný. Když vy ten milion pošlete na konto dětské psychiatrie, já vám dám účet, a on říká, tady kde? Já jsem říkal, no to je takový klášter na samotě vlastně. A oni tam fakt jako potřebují každou korunu, no a tak jako jsem si vás tak jako odčíhnul. A on říkal, úplně se rozsvítil a říká, tak jo, tak já jim to pošlu hned, ale pojďte to nějak vyřešit hned, ať můžeme začít točit. A já říkám, a tak jo, tak jsme si plácli. A on říká, Ondřej, pojďte sem, potřebujeme poslat peníze, tady je to pro dobročinnost. A pošlete to z mýho, to nebude z firmy, tohle to bude. A on tam za dva dny jim tam přistálo prostě milion korun. Ta primářka té psychiatrie si musela nasadit léky. A opravdu jako... A oni si za to koupili mikrobus nějaký a můžou s těma dětma jezdit na vejlety. Předtím tam měli nějakou starou Avi, s kterou to nefungovalo. Takže já to dělám takhle. Když je šance někomu skroutit ruku a vyrazit z něj nějaký prachy, nebo když točím pro kamarády v nějakém klipu hraju jako hudebním, tak já říkám, kucí, hele, když pošlete 30 tisíc na konto dětské psychiatrie, jinak bych to dělal zadarmo. Jako. On říká, a máš čestra? Já říkám, samozřejmě, já to budu rád velmi. A o penězích nemusíme vůbec mluvit. No ne, počkej, tak mi ti něco. To já říkám, ne, nemusí o tom mluvit, když pošlete 30 jako na tohleto konto, tak budeme všichni. A oni říkají, jo, tak to rádi. A každý to udělá rád, ale mě nemůžou coubnout. To se blbě couvá. Ne, že by prostě jako ty muzikanti to určitě ne. Jako, ale i na jiných jako frontách se mi povedlo tohleto a říkám, pošlete jim prachy a já přijdu a udělám cokoliv, se rozkrájím. Já nechci, aby to šlo. Pošlete to vy. Já jim jenom zavolám, že jim jdou zase další kapříci a to. No, tak a oni jako to samozřejmě jako jsou pro ně dost podstatní peníze. Mm. Protože já, když jsem tam se díval na nějaký výroční zprávy, hospodaření, že oni mají všechno na internetu, tak já říkám, ty vole, tak já si tady za 30 koupil nějaký nástroj a tohleto. A tady nějaká firma, prostě jako lidi jim dali 50 milionů, tak jako oni jako kňourají furt jako ty psychiatři, že nemají prachy, tady mají 50 milionů. Pak jsem se podíval na ty nuly a nějaká strojírenská firma, celkem slušný podnik, jim dali 50 tisíc jako jednorázový dar. Tak jsem si říkal, ty vole, vidíš? Oni jim dají pade, jako ten strojírenský podnik s obratem, jako kolik stovek, jako mega, tak je potřeba zatnout cíly a sehnat, co se dá. No. A je to takový, že jako když někdo něco dá, nebo když je šance někoho podojit. Tam, kam já bych šel jinak zadarmo, a to není problém jít někam zadarmo, že jo? Člověk na tom světě chodí zadarmo, střídá nohy, že jo? Nic za to neplatíte. Ráno vstanete a zadarmo si jdete vyčistit zuby a tak dále, pak jdete a usmíváte se na lidi na chodníku, zítra si to tady ověříme, jestli to tady tak funguje. U nás teda jako jo. No já žasnu. V matičce. No, každopádně tak... děkujeme a děkujeme i vám že všem, dlouhý, že jste, co? Ne, že jste prostřednictvím pana Štvrtníčka tady přispěli. No, no jim to pomůže, prostě jim to pomůže, hotovo nám. Pod tábor, takže děkujeme. Tak jo.